Tak teď už v Porubě opravdu nic nechybí. Včera na Den dětí otevřela nová dětská hernička Porubáček. A my jsme samozřejmě nemohli chybět. Porubáček cílí na maminky s dětmi, které si v kavárně vypijí svoji oblíbenou kávu nebo si dají zákusek a děti si vyhrají s Montessori hračkami. Je to tam opravdu krásné. Je to koncept, který v Ostravě Porubě rozhodně chyběl. A my tohle místo rozhodně doporučujeme 10 z 10, tak ať se vám v Porubáčku také líbí a vy si tento tip na dětský sen uložte. Tak teď už v Porubě opravdu nic nechybí. Včera na Den dětí otevřela nová dětská hernička Porubáček. A my jsme samozřejmě nemohli chybět. Porubáček cílí na maminky s dětmi, které si v kavárně vypijí svoji oblíbenou kávu nebo si dají zákusek a děti si vyhrají s Montessori hračkami. Je to tam opravdu krásné. Je to koncept, který v Ostravě Porubě rozhodně chyběl. A my tohle místo rozhodně doporučujeme 10 z 10, tak ať se vám v Porubáčku také líbí a vy si tento tip na dětský sen uložte.